Dobrý den. Vítejte u sledování pořadu Máte 5 minut. Dnešní epizoda bude trochu jiná, jelikož ve studiu nebudu mít jenom pana europoslance Tomáše Zdechovského, ale i pana faráře Lanžiho z Broumova, který se zaobírá broumovskými kostely. Broumovské kostely budou taky i téma tohoto dílu. V Evropském parlamentu se uskuteční křtění kanceláře broumovských kostelů, kterého můžete vidět tady, kde na příští rok je vybráno 12 fotek z broumovských kostelů, velmi pěkné fotky. A o tom se právě budu bavit s panem Lanžim. Dobrý den a vítejte ve studiu. Dobrý den. A s panem europoslancem Tomášem Zdechovským. Dobrý den. Dobrý den. Pane faráři, proč zrovna v Evropském parlamentu jste se rozhodl prezentovat kalendáře, broumovské kalendáře? Děkuji za slovo prezentace. Dovolím si maličkou poznámečku, že opravdu křest se týká lidí, nikoli věcí, ale to je opravdu jenom maličká poznámečka. Je to díky tomu, že díky právě panu europoslanci Zdechovskému, který je takovou tváří Evropské unie, co se týká obnovy broumovské skupiny kostelů, tak už opakovaně, myslím, že jsme už tady snad po páté nebo minimálně po čtvrté, že covid nám to trošku znemožnil. Takže jsem rád, že vlastně už pátý kalendář broumovských kostelů můžeme takhle prezentovat za asistence pod záštitou pana europoslance Zdechovského. A děkuji. Pane europoslanče, proč jste se rozhodl propagovat broumovské kostely? Tak tenhle ten rok je to poprvé, kdy vlastně broumovské kostely jsou národní kulturní památka, co se nám podařilo prostě po 8 letech našeho společného snažení, a je to předpoklad k tomu, aby broumovské kostely se staly památkou UNESCO. Protože ten soubor těch kostelů je unikátní. Vlastně vytvořili ho Dizenhoferové, což byli jedni z nejlepších architektů ve střední Evropě. A opravdu říkám, musíte navštívit Broumovsko, abyste pochopil s těma skálama ten genus loci toho, té dané oblasti. A to, že ty kostely jsme nenechali zchátrat a rozpadnout, jak chtěli komunisti, ale opravují se do dnešní krásy, tak to opravdu vrací život, abych řekl, takový duch právě do Sudet, do pohraničí a do vlastně regionu, který je vlastně hodně, bych řekl, zapadlej tam, kde vlci dávají dobrou noc. Kolik je tam teda kostelů? Proč je v Sudetech zóna, ve které je historicky hodně kostelů? Kolik kostelů je v tom kalendáři? Kolik kostelů zastupujete a kolik je tam vůbec kostelů vůbec? Dohromady na tom území, které spravuje broumovská teplická farnost, což jsme dva kněží a ještě dva jáhni, tak máme 18 kostelů, což je poměrně vysoké číslo vzhledem k tomu, že těch aktivních katolíků, co jsme v neděli na mši, je nás kolem 200. Tak to je jasné, že to číslo je vysoce nadhodnocené. Nicméně, když troška se zúžíme, tak do toho souboru, jak zmiňoval pan europoslanec, národních kulturních památek patří 11 kostelů a tam je vlastně ta preference a vlastně ta optika toho zájmu z toho titulu, že vlastně na malém území v první polovině 18. století vznikl tento soubor 11 sakrálních staveb, konkrétně mezi lety 1719 a 1743. Plus je důležité ještě zmínit, že jakýmsi centrálním momentem, kolem kterého jsou postaveny ty kostely, je právě broumovský klášter, který je vlastně frontmanem všech těch kulturních snah a i společenských záležitostí. Když jsme nakousli Broumov, tak Broumov je ve finále teďkon města, kulturní město v roce 2028, společně ve finále s Českými Budějovicemi. Jak se na to díváte? Překvapuje vás to Broumov? No, nepřekvapuje, protože kdo to zná a kdo zná to prostředí a ty lidi, kteří kolem toho běhají, ať už je to pan Školník a další, já nechci všechny jmenovat, protože bych určitě někoho zapomněl, tak to nadšení těch lidí prostě odpovídá tomu, že chtějí a chtěli něco s tím, bych řekl, regionem
udělat. A já si myslím, že opravdu ten Broumov, i když Český Budějovice mám rád a každý by tam chtěl žít, tak si myslím, že by ten Broumov si to prostě zasloužil. A byla by to i možnost ukázat, že ty památky, které se tam nacházejí, mají kulturní přesah nejenom v tom regionu, ale i v celé Evropě. Jsou na tom česko-polském rozmezí a opravdu dneska přijíždějí tam návštěvníci jak z Německa, tak z Polska, tak z dalších států. Měli jsme tam na tajné návštěvě i ředitele UNESCO, který se odtamtud vrátil úplně nadšený vlastně jedno léto. A myslím si, že máme co nabídnout a je to obrovský potenciál. Turismus je obrovský potenciál pro Broumovsko. A když se tenhle ten potenciál dobře chytí, tak je možnost, že to bude v příštích letech jedna z hlavních, jedno z hlavních odvětví vlastně tamní ekonomiky. Dobře, jak, nebo chcete něco to prvnit? Rád se maličko navážu, že Broumovsko je region, který řeší velké problémy, co se týká zaměstnanosti, co se týká lékařské péče, dostupnosti základních služeb. A v této době, kterou řešíme, prožíváme všichni, ať už je to válka na Ukrajině, ať je to záležitost kolem covidu, tak na Broumovsku teď zazněly dvě dobré zprávy. První byla tedy ta, že kostely jsou národní kulturní památkou a druhá zpráva teď z nedávné doby, že tedy Broumov a České Budějovice jsou v tom finále o tu soutěž Evropského města kultury. Takže v té nelehké době, ve které jsme a obecně Broumovsko má opravdu specifickou situaci tím, že je trošku na okraji, tak tyto dvě zprávy tam zazněly a je to báječné. Tak to je super. Vy jste mluvil o vysokém počtu kostelů. Pojďme trochu konkrétně. Jak se to daří finančně udržovat? Je to finančně udržitelné? Máte na to prostředky? Je to dobrodružné a daří se. Daří se jednak tedy i přítomnost pana europoslance odkazuje tedy na to, že několik kostelů bylo opraveno z Evropské unie. Třeba tady máme pilotní program náš, což byl Šonovský kostel. Pak mega práce se udělala právě, tady dokonce je i vidět tu nádhernou zařazení do té krajiny. Ruprechtický kostel, to bylo přes 18 milionů korun. Takže to je jeden zdroj financování. Pak na titulce třeba kostel v Božanově, který byl opravován z programu Ministerstva kultury, později Královéhradeckého kraje. Takže to jsou tři hlavní zdroje financování. Evropská unie, Ministerstvo kultury, náš velký partner, jak ministerstvo, tak ještě Královéhradecký kraj a potom je třeba veřejná sbírka nebo různé dary různých sponzorů. Měla by česká vláda dávat více peněz na údržbu nebo opravu kostelů? Tak na údržbu určitě ne, protože ty kostely se sami na sobě vydělají. Tam je život, jsou tam koncerty, máme tam spoustu aktivit. Jako kdyby ty kostely nebyly živý a bylo to jenom nějaké, bych řekl, místo, stavba, tak asi se na to všechno, na tu snahu vyprdneme. Ale on se vrací skrze ty kostely zpátky do té krajiny, prostě vrací život. Ty lidi se tam stěhují, je tam spoustu mladých rodin, který mají hodně dětí a ty kostely, které vypadaly, že se zavřou, protože tam nikdo nechodil, tak dneska je tam život. Třeba můžeme mluvit o kostele ve Vyžňově, kde máme tři rodiny, poměrně aktivní, věřící a ten život se tam prostě vrací. Já si myslím, že opravdu na provoz nechceme, ale my chceme obnovit tu kulturní krajinu, protože tam se 70 let neinvestovala ani koruna vlastně do záchrany těch památek. To se začalo za určitý prostě doby. Ten mobiliář uvnitř těch kostelů je sežrán červotočem, často byl rozkraden nebo zničen a naše snaha vlastně po celou dobu bylo ty kostely otevřít, představit je veřejnosti a vytvořit další zdroj financování až ve výši prostě 10% a to je sbírka ze soukromých zdrojů. A dneska takový projekt, o kterém jsme ještě nikde neinformovali, je, že si chceme vytvořit vlastní QR kódy a každý, kdo bude chodit do těch kostelů, bude moct přispět přes QR kód a to výrazným způsobem může pomoci se sbírat peníze. Není to o velkých penězích. My třeba chceme vlastně opravit okna
u některých kostelů, které jsou rozmlácené, rozmlácela je bolševická mládež, která do nich házela kameny, nebo potom v 90. letech další mládež. A jenom proto, aby tam nefoukalo, bylo tam určitý prostředí, mikroklima, aby jsme mohli s těma kostelama dále pracovat, tak potřebujeme desítky tisíc. A kdyby se našel skrze tenhle rozhovor jeden sponzor, který třeba dá 30 tisíc, tak nám zachrání jedno to okno. Jich takhle potřebujeme zachránit asi 30 a korunka ke korunce a jsme schopni opravdu zase výrazným způsobem se posunout. Já bych ještě chtěl říct jednu věc, že nám se podařilo za 8 let sehnat 110 milionů. Vedle těch kostelů se podařilo zachránit ještě unikátní fresku, která je na faře. A hlavně jsme ji otevřeli veřejnosti. Každý může přijít a může si jít dovnitř a vidět tu fresku. A to jsou věci, které vlastně jsou oceňovány dneska odborníky z celého světa. A to jsou věci, proč řada odborníků opravdu na ten Broumov prostě jede, přiletí do Varšavy, půjčí si auto a jede na Broumovsko nebo do Prahy prostě se kouknout na kostely a na to, jakým způsobem tyto kostely dál se dál postupujou v jejich, se postupuje v jejich záchraně. Mm-hmm. Křest kalendáře, nejenom v Evropském parlamentu. Křest jsme říkali, že dávat nebudeme prezentaci. Prezentace kalendáře. Nejenom v Evropském parlamentu, ale i v Chicagu. Ano. Můžete nějak porovnat? Nebo jak bude to probíhat rozdílně v Chicagu, než tady v Evropském parlamentu? V Chicagu to bylo hlavně v rámci české komunity na české misi, s kterou udržujeme kontakt i díky tomu, že po roce 45 bratři Benediktini, kteří vlastně formovali ten region, museli odejít. Našli nakonec místo v Bavorsku, v Rohru, in Niederbayern. A takže česká mise v Chicagu je naším taky velkým pomocníkem a máme tam zázemí. A tedy jsme tam byli v říjnu, tak se povedlo s panem generálním konzulem, že bychom právě zkusili taky nějaké tour právě výstavy, která byla možná ještě takhle, že kromě kalendáře ještě máme fotografickou výstavu, ta už navštívila 30 míst, včetně právě Chicaga, New Yorku, Varšavy, Bruselu. A takže teďko pokračujeme dál, že chceme už ukázat, že kostely se opravují, skutečně se opravují. A takže zahájení té mise Tempus Fugit 2, tak se jmenuje ta výstava, bylo tedy v Chicagu. A už teďko aktuálně připravujeme a pracujeme na dalších místech, včetně tedy pochopitelně Bruselu, něco tady vymyslíme. A jaké máte ještě další plány? Vy už jste nakous něco s UNESCO. Dokáže se dostat Broumovsko do UNESCO? Určitě ano, ale bude to stát spoustu energie a času. My teďka si chceme vydechnout, protože národní kulturní památky jsou poměrně čerstvé. Máme to rok a potřebujeme udělat velikánský kus práce. A říkám, k tomu potřebujeme dneska získat minimálně 100 milionů, aby opravdu jsme ty památky zabezpečili do takového stavu, aby neopadávala z nich omítka, aby drželi vlastně kompaktně a pak budeme hodně pracovat na jejich interiérech. Dneska pracujeme i hodně na jejich odvodnění, aby nám neplesnivěli. A já si myslím, opravdu a zvu všechny diváky našeho pořadu, ať se tam jedou v létě podívat. My znovu ty kostely chceme otevřít. Znovu hledáme způsob, jak vlastně veřejnosti ty kostely vlastně darovat zpátky a chceme samozřejmě i pozvat umělce, ať přijdou a přijdou tvořit do té krajiny, hrát a já si myslím, že kdo jste někdy zažil koncert nebo jste si aspoň v tom kostele zaspíval, tak zjistíte, co to je opravdu Dizenhofer, proč je ta architektura ojedinělá a proč se na Broumovsku budete neustále vracet. Já bych ještě jenom doplnil, že kalendáře se dají koupit a nebo jsou formou sbírky, dá se přispět na Broumovské kostely. Určitě dáme odkaz na sociální média pana europoslance Tomáše Zdechovského, nebo to můžete najít i na stránkách farnosti Broumovských kostelů. Děkujeme, že jste přišli a ať se vám daří dále. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Thank you.